Zavádění Green Dealu Evropské unie fialovou vládou v České republice způsobí ekonomickou katastrofu a chudobu našich občanů. Proto SPD vyzývá fialovou vládu, aby okamžitě přestala s implementací jakýchkoliv součástí Green Dealu do českého právního řádu i za cenu konfliktu s orgány Evropské unie. Vláda Petra Fialy totiž bude projednávat schválení tzv. České verze Green Dealu. Tento obsáhlý dokument přitom obsahuje řadu opatření, která masivně zvýší životní náklady českých občanů a sníží konkurenceschopnost českých firem. Od zdražení benzínu, nafty, uhlí a plynu přes mnohem přísnější normy pro novostavby až k novému pojetí kontroly a regulace lesního hospodářství. Klíčovým nástrojem těchto norem má být potom rozšíření systému emisních povolenek od roku 2027 na vytápění, bydlení a dopravu, což jsou opět klíčové oblasti, které zásadně zvýší životní náklady našich občanů. Má například dojít ke zdražení plynu o 30%, zdražení uhlí o 50% a pohonné hmoty, benzín a nafta mají zdražit dokonce o dvoucifernou částku za 1 litr. Zavedení těchto norem Evropské unie do českého práva bude ve svém důsledku znamenat pro Českou republiku ekonomickou a sociální katastrofu. Konec naší energetické soběstačnosti a bezpečnosti, masivní nárůst nezaměstnanosti, chudoby, rozpočtového deficitu a státního dluhu se všemi myslitelnými negativními důsledky.